Dobrý den, vážení přátelé, a vítám i diváky u televizních obrazovek. V dnešním díle 10 slovních druhů Honzy Babičky jsem si přizval velice vzácného hosta a odhalíme, co skrývá tady tahle záhadná deska s těmi kuky. Prosím, přivítejte prvního českého mistra světa v čínských šachách, Bohuslava Běžce, a.k.a. Talašiho. Tak, Bohošu, můžete mi říkat. Napísal. No, já se omlouvám, já ti tady nabídnu takovou věcičku, kterou jsme dostali, a tím se dostáváme ke sponzorovi dnešního dílu. Sponsored by Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends is a dark fantasy RPG game that is free to play. You can Prosím tě, Bohouši, o tobě je známo, že jsi první český mistr světa v čínských šachách. Co ty čínské šachy jsou? Znám to nějak popsat. Šachy, ale v Číně. Zajímavé, aha. Máme to Nevím, jak se tomu říká. Král. Čau. 69.